čísle nemá růže. Takže, pardon, já bych možná začal v nějaký úvod, teda této akce, pokud je to vůbec možná nazvat akcí. Vstupil jsem si hezky za pult, protože za pultem knihkupecky jsem stával většinu svého života a bylo mi to velice příjemné. A v tomto dobře zásobeném knihkupectví mají jednu knihu, ve které bych vám chtěl přečíst jednu básničku. A tato básnička, možná, že někteří, kdo mě znají, budou v nich vzbudí temné podezření, a je to tak, ta básnička není vybraná náhodou, ta básnička vybraná, protože jsem ji sám překládal. Ne napsal, ale překládal. A je to básnička od Franze Werfla, který nedaleko odtud šel poprvé do školy na Příkopech k Pialistům, a ta básnička je z ní přiložena jenom poslední sloka o této první návštěvě školy a první cesty do školy. A tuto poslední strofu o té cestě k Pialistům do školy bych vám přečetl. Vytáhnuli dětství z truhly k podivu a neměné, nevěřím, že je jen uhlí ohněm dávno strávené. Někde v dětských duší říši kráčím vlastní echo jen, dále tam, kde učím hniši, na věky bez před Bohem. A souvislost s dnešní akcí je taková, že já jsem myslím velmi vážně, že opravdu to dětství naše někde trvá, někde existuje, a že se k němu je možno aspoň na chviličku někdy vrátit různými způsoby. Jedním ze způsobů je třeba s četbou starých dětských knížek, které má člověk někdy schované. Někdy to musí maličko maskovat před rodinou, před známými, někdy nemusí. A dobrý způsob maskování toho náletu do dětství je, když člověk má vlastní děti a některé věci dělá jakoby s nimi znovu. Ve skutečnosti je dělá sám pro sebe a baví zrovna tak, jako to baví ty děti. Má samozřejmě radost, že to baví i ty děti. A jiný způsob je také ten, že člověk, který už v jakémkoliv stylu umění sám něco vytváří, že se vrací do toho dětství tímhle způsobem, že něco vytváří, už výtvarně nebo literálně. A jsou to jako opravdoví umělci, kteří se mohou k tomu vrátit daleko volněji k tomu dětství. Já i v básničkách, i v proze potřebuji nějakou navigaci, potřebuji nějaké pevné pravidlo, které věcí mě tak nějak vede. A i v těch básničkách, i v té proze je prvním pravidlem slovní říčka. To je ta navigace, že mě vede ta slovní říčka, je vlastně i ty příběhy, i ty básničky, které taky tady někde leží na pultě, vlastně jsou založené na tom, že mě vedou slova, která jsou vytržena z toho běžného každodenního kontextu, a mě na nich zajímá, že mohou mít tedy význam jiný, význam, který je založený na nedorozuměních, anebo naopak dorozuměních, založených na tom, že ta slova se nějakým způsobem podobají a nebo rýmují. A tyhle texty vlastně, které dnes tady uvádím, texty o Medvídku Mývalově, vznikaly relativně dávno, v době, kdy se narodila moje dcera, a já jsem nějak vypsal jakoby pro ní, ale to je právě ten podvod, že jsem ještě nevěděl, co se bude líbit vůbec, nevěděl jsem, jaké má vůbec nějaké zájmy. Vlastně jsem si představil jakousi ideální dceru a v této dceři jsem se vztahoval a psal jsem pro ní nějaké pohádky. A musím říci, že nakonec dcera nesklamala, že si texty přečetla, že si jí docela líbily, jsem to říkal. A
tím, že jsem tyhle texty napsal, tak jsem byl tak říkajíc za vodou. Ty texty už byly dávno hotové. Já jsem měl Instagram, ale pan Instagram to neměl tak jednoduché, protože jsem nasadil poměrně vysokou lačku a během těch let stále ilustrace nějak zdokonaloval. Já jsem viděl několik různých verzí, byly se všechny ty verze, ale ilustrátor ještě ne. A takže jsem měl až z toho ke konci výčitky svědomí, že se na tom pořád ještě moří na těch ilustracích a já už teda jsem za vodou a mám vystaráno. A ty texty, ilustrace se nadále ještě vyvíjejí, ale s tím já už jsem nemohl nic dělat, tomu už jsem nemohl zabránit žádným způsobem, ale musím říct, že když už byla ta knížka hotová, i ty ilustrace byly hotové, tak jsem si vlastně oddechl, že už nemusí mít tyhle výčitky svědomí, že někdo kvůli mně, tedy se moří s ilustracemi. A takže kniha, jakožto celek, si můžete prohlédnout. Co se týče těch ilustrací a grafické úpravy, na kterých jsem podílel, tady pan vydavatel a ilustrátor, tady ilustrátor a tiskař, myslím si, že vyšla z této strany velice hezky, o textech raději nemluvím. A v rámci setkání nad vznikem této knihy jsem zjistil, že pan vydavatel, jestli ho tak mohu nazvat, má podobné zájmy jako já, že on čte různé staré dětské knihy a časopisy, až mě to překvapilo, jak si pamatuje některé věci, jak jsem se domníval, že si to pamatuju jenom já. A tím pádem tedy vás tady vítám a předávám slovo dalším patrně důležitějším tvůrcům této knihy, než jsem já sám. A já končím a vítám vás tady a děkuji, že jste přišli. Takže já se stahuji odsud a předávám slovo těm, kteří nějaké slovo chtějí říct. Pokud nechtějí, tak jsem zboušen chyba. Já jsem se zboušen širem znal už dříve, jak jsem byl v Unii českých karikaturistů, tak jsme se setkávali na těch vernisážích a vlastně, jak jsem využil tedy toho, že ho znám, protože jsem vydal tu knížku víceméně ve spolupráci s ním. To nakladatelství, které jsem vymyslel, ten název Kino 44 vychází z toho fotoaparatu japonské výroby, který se jmenuje Kino 44. Tady to je. Ten fotoaparat se mi hrozně líbil, protože mi to evokovalo kino. Že? A 44 znamená, že to je na formát nikoliv 6x6 světkový film, jako obvykle se dá koupit, ale 4x4. A ten film 4x4 se prodával někde v Chorvatsku, teď se zapomněl jmenu ty továrny, a už kody ho ještě prodávali asi před 3-4 lety, pak se přestal vyrábět, takže mě bylo líto toho fotoaparatu, že s tím nemůžu fotit, tak jsem říkal, aby ho nějakým způsobem ještě využil, tak jsem si říkal, že založím nakladatelství Kino 44, takže to je ten důvod. A tak jsem to založil jako takový chladný důvod. Tak jsem ještě to, jak se rozšířil další, věděl, že ty knížky budou mít jenom 44 stran, to bude jako velké zůstane. A moc vtipný to není, že? Já se schyju. No, ty linority, jak tam vidíte, tak já jsem původně chtěl udělat čtyřbarevné linority. Já jsem si koupil na inzerát stroj, který se jmenuje Boston, neboli tady se mu říká Tyglovka. A ten stroj je zajímavý tím, že se tam jedním otočením kola naválí to lino, nebo prostě ta sazba. Pak se teda vrátí zpátky, mezi tím se tam přitlačí ten papír na tu sazbu, takže prostě jedním otočením kola se dělají tři věci, to znamená naválí se barva z takového kulatého talíře, kde se ta barva teda dá předtím, ty válce si vezmou tu barvu z hora, přejedou teda ten linorič, jo, a teď se přitlačí na to ten papír. A my si to ale rychle ten papír vyměňujeme.
tak jsem na tom stroji tyhle ty věci tiskal, zjistil jsem, že to je nesmírně náročné, že jsem nějak nevychytal všechny ty záležitosti toho tisku, tak jsem to teda vzdal a musel jsem udělat kompromis v tom, že jsem udělal tři typy tisku, každý zvlášť, a tam to vidíte na té lišce, ona je zelená, červená, takže jsem udělal modrou, to tam není vystavená, to všechno je u těch všech ostatních lidory, protože jsou ve třech barevných variantách, a tím jsem zkomplikoval nesmírně život Bohoušovi, který musel v počítači ty jednotlivé barvy teda smíchat dohromady, takže výsledná ilustrace v té knížce je, jsou to zice linority, grafiky, ale jsou v počítači potom jaksi dány do jednoho obrázku, což jako až tu ty glovku jako se řídím, tak už to budu dělat poctivě, že budu mít barevné linority, jak by měly být teda bez použití počítače, tak to mě mrzí, že jsem to takhle přesto všechno, jak mě tady chválil Ondra, jak jsem pečlivý, tak v podstatě jsem se dopustil takového malého kompromisu, takže nejsem až tak pečlivý, jak to vypadá. Takže jsem pohoušel něco říct tomu tisku. Jak mu ti dalo problém, aby to mělo 44 stran? No to trochu problém byl, no. Ale nakonec jsme to nějak zvládli, protože to vznikalo. Aspoň já jsem se k tomu dostal díky Honzovi tak před rokem a něco. Takže on těch kreseb vytvořil velkou řadu, kromě těch linoritů, takže nakonec ten materiál se nám podařilo na těch 44 stránek schromáždit a doufám, že to nevypadá moc jako, že jsme vařili z vody, myslím, že to dopadlo docela dobře. Já jsem vždycky chtěl upravovat, aspoň upravovat teda nějaké pohádkové knížky, takže jsem rád, že jsem se k tomu dostal. A jak tady byla zmínka o tom dětství ukrytém ve starých časopisech a knihách, tak to mě nesmírně potěšilo, že nejsem v tomhle tom sám a že jsme si mohli krásně o tom pohybat. Jsme se scházeli s tou knížkou. Takže já jako děkuji oběma autorům, že mě k tomu přibrali a ač to vždycky nedělám, tak tuhle knížku jsem si přečetl a přečetl jsem si i medailonky těch jednotlivých autorů a z toho jsem se dozvěděl, že nejsem nejmladší a že můžu napravit to, že naše trojice je taková nevyvážená, protože my si tykáme, vy si tykáte a my si tykáme, jestli bychom si nemohli taky tykat. Vždycky. Takže to je za mě vše a děkuji, že jste přišli. Já jsem zapomněl, že jsem...